Tak co, Mackenzie, cítíš se na to, chlape? Já asi si myslím teda, že ta tvoje ruka, že ten tvůj kotník ještě neměl adekvátní odpočinek, ale víš co, nemám ti popravdě moc za zlý, že tady v té rokli nechceš uvíznout. Tak to zkusíme, jo? To teda, hlavně se drž. A jedeme pravá, levá. Víš co, Ville? Já ti to řeknu na rovinu, nelíbí se mi, jak se chytáš za to zatracený trní. OK. Budeme si moc udělat další čajíček. Mě by zajímalo, kolik z toho léčivého účinku nějakých bylin je pravda a kolik z toho je akorát placebo. Protože babky kořenářky to tehdy nazbírali, navykládali nám, že šípek je dobrý na tohle, na tamto, že já nevím, léčí kotník zlomený a zlomený srdíčko. A bohuji, kolik z toho je pravda. OK, Ville. Zatím dobrý. Kruci písek. Jak vysoká může jedna zatracená hora být, člověče? Děkuju, matko přírodo. Já se omlouvám, že jsem k tobě kdy byl ošklivej. Počkej, Villieme. Jestli se smekneš a zabiješ se. Jak ironický by bylo, kdyby jsme místo šípků natrhali nějaký otrávený jeřabiny. Zemřeli v naší jeskyni. OK, tak jo. Do třetice, všeho dobrýho, Ville. Hele, ale na to, že jsi tu ruku probodnul a ty nervy jsi musel solidně domrvit, tak lezeš teda pěkně. Jako kdyby ses pro ten účel narodil. Děkuju, matko přírodo, a děkuju, matko přírodo. Omlouvám se, že jsem v tobě zanechal ty vraky mýho aeroplánu. Vypadá to, že hranice světa se nám rozšiřujou, že lokace se otevírají. A hleme se, že by další naše zásoby. Ono. Aha, pěkný, ono by to neuškodilo, protože rozhodně jsem byl vděčný za tu aptěčku, za tu lékárničku, co jsme tam měli, a za nějaký ty zápalky a knížky. Ale kdyby tady jsme našli nějaký Villův služební revolver, tak bych se rozhodně nezlobil, protože to víte. Kdo ví, na co narazíme? I see you're still wearing it. Huh? Wearing what? Your ring. Our ring. Oh. Yeah. I mean, I just forgot to take it off. I wear mine too. Why? Memories, I guess. I thought you wanted to forget. Not all of it. Look. I should have looked for you. It's okay. I've kept busy. I've moved on. You sure? Because this all seems pretty familiar. You still working with that researcher, Doctor? What's his name? No. No, I'm not working at the center anymore. Well, then where? I'm working on my own. Freelance, you could say. Freelance doctor? That sounds legit. I don't question your life choices, Mackenzie. Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane. Drinking in the daytime. Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control. I know, okay? I'm not here to fight, really. I think about him all the time, you know? I know you do. But I did. The choice I made.
I did it for us. You don't have to. Let's just not... No. It's important that you hear this. There's things I need to Mackenzie, say. Mackenzie, not now. There's... Just let me tell you. Will, shut up for a second. Something's wrong. That is not good. What's going on? Power's gone. Whole electrical system looks fried. Shit! What's happening? No power means we're going down. Hold tight. Will? There must be signs of Astrid around here somewhere. Ozvěny po Astrid, kapitola 2. Jako, musím říct, že tenhle melancholický, depresivní příběh mě definitivně morálkou nenaplňuje. A jsem částečně, příjemně teda, překvapen, že dávají těm postavám takový zázemí. Já původně, když jsem slyšel první zmínky o tom, že Long Dark bude mít příběhový režim, tak jsem čekal úplně něco základního a nikdy jsem si nepředstavoval, že budeme mít dubované ukázky. Not sure which of us looks worse. Nebuď na sebe tak tvrdej, Ville. This isn't how things were supposed to end. A nečekal jsem právě, že budeme mít takhle hluboký příběh. Každopádně hádám, že letadlu dáme s Bohem. Ještě tam to vypadá jako stopy po tom znaku zajíce, který máme na té bundě, na kterou, nebojte se, nezapomněl jsem. Hnedka si ji chci nasadit. A jenom, pojďme se podívat po inventáři. Jak jsme na tom? 3 krabičky zápalek. Vypadá to, že kolem 40 zápalek máme. Můžeme ty krabičky nějak zkombinovat, protože v reále by to do sebe šlo napěchovat, jo? Když otevřete krabičku zápalek, tak tam vždycky je místo na nějaký další. Ale nevypadá to. Víte co, že bychom vzali tu desítkovou a hodili ji na tu jedenáctkovou, ale to nevadí. Hořlavina. Mimochodem, tenhle zvuk, když klikneme na tu hořlavinu, to je normálně ráj pro moje uši. To mačkání toho tenkýho kovu, nevím proč, ale je mě to strašně příjemný. Následovně, máme naštěstí nějakou medicínu, kdyby došlo na nejhoršího, ale že bychom si v tom nějak labužili, to se říct nedá. 300 ml dezinfekce, což by mohlo stačit na jedno potenciální zranění a nějaký antibiotika. 6 pilulek, takže v lahvičce možná tak poteď. To je pěkný. Oblečení? Jasně, pojďme na sebe hodit tu bundu, protože vypadá poměrně solidně a hlavně je to ta Villová pracovní firmní bunda s tím Jackrabbitem, takže já myslím, že to je takový ikonický. Opravit. Je potrhaná, jo? Dovednost s opravováním, jsme v tom zruční, což mě překvapuje, i když, nevím, Will vypadá jako zručný chlapík. Rozsah oprav o 30%, čili na 100%? Jo, ale k opravě oblečení je nutná šicí souprava, co? Tak třeba příště. Jak si ji nasadím? Nebylo to... Oni to totiž změnili, víte? Oni totiž upravovali, jo. Takhle nově vypadá to oblečovací menu. To byl jeden z těch updateů, co vyšel ještě právě před tím příběhovým režimem. Zajímavý, no? Tak to mají fakticky rozdělený na vrstvy, že můžeme mít... To je pěkný, jak se to zobrazí na tom charakteru. I když tohle je poměrně teda módní zločin, no. Ale můžeme mít teda jednu spodní vrstvu, čili nějakou lehčí bundu a na ní potom silnější bundu. Zajímavý, fakticky zajímavý. Jo, podívejte, vrchní vrstva, tohle je potom spodní vrstva, taky vrchní, spodní, ponožky, samozřejmě boty potom vrchní, to je pěkný, to se mně líbí, to je moc hezky propracovaný. Dobře no, s tím kulichem a omrzlým nosem vypadáš jako Santa, který se trošku na Nový rok schlastal, Ville. Jídlo, no, spíš terénom pití, 2,37 litrů, to nám vystačí na den, nějaký šípky, nějaký větvičky. Hele, můžeme z té látky udělat obvazy, protože ono možná mít nějaký obvazy u sebe by bylo lepší, než je dělat potom, až budeme krvácet. Jo, to je ono. Dobře, tak udělejme jeden a nechme si nějakou látku. Víte co, kdybychom třeba našli nějakou tu sodu a mohli si tu bundu opravit. Tak jo, letadílko. Ty zázraku moderní technologie. Hádám, že odpočívej v pokoji. I když tohle vypadá spíš jako odpočívej v nepokoji. Ono tohle vypadá, no, že Will a Astrid byli ženatí. Já jsem si právě nebyl jistý.
Dobře, já jsem si právě nebyl jistý úplně z té první ukázky, co jsme viděli v první epizodě. Očividně mezi nima bylo nějaký napětí, ale nebyl jsem si jistý, jestli spolu třeba jako chodili, nebo jestli to jsou jenom nějaký staří známí, ale ne, ono to vypadá, že to byli nejspíš manželé a něco se stalo. Vypadá to, že někoho ztratili, nejspíš syna? Syna, koho jinýho, že jo? A... Řekněme, že jejich manželství se rozpadlo jako tohle letadlo. Aspoň to jsou moje dojmy. Je možný, že to bude mnohem komplikovanější, nebo že to naopak bude ještě o něco očividnější. Hej! She definitely passed through here. And in a hurry. Začínám si připadat jako čmuchací policejní pes. Chození skrz sněhy s tvrdým nebo s těžkým batohem může být únavný, ale občas prostě utíkat musíš. Utíkej divokýmu zvěrstvu, abys utekl divokým zvěrstvu, aby ses vyhnul tenkýmu ledu, nebo aby ses dostal do přístřeší rychleji. Právě to můžeme udělat tím sprintováním. Měj ale na paměti, že sprintování využije a spotřebuje více kalorií než prosté chození. A tvoje výdrž na sprint je omezená tím, jak moc omezující oblečení máš na sobě. Obnovení sprintu trvá nějakou dobu, takže ho využij chytře. To je zajímavý, no. Takže hádám, že když budeme utíkat před nějakým zatraceným vlkem, tak ze sebe schodíme všechno oblečení a budeme tady jako naháči v téhle kanadské pustině, vile. Sakra, to je ta velká. Ale ještě, abych se na chvilku vrátil k tomu příběhu, tak já mám na tohle takový možná trošku kontroverzní názor. Já popravdě myslím, že člověk, jak to říct, abych nezněl jako totální lidská chodící špína. Člověk by si měl v životě zažít nějaký obtížný situace. Člověk by si měl zažít nějaký nepříjemný situace a nechci být zase extrémista. Neříkám, že by měl ztratit někoho milovaného, ale pevně věřím, že právě nějaký stresový situace, se kterýma se člověk musí vypořádat, budují charakter. Jo, protože když by byl život fakticky jenom procházka rájem, tak člověk by nemusel pro nic bojovat a myslím, že by potom měl, já nevím, osobnost asi stejnou jako rozbalený balíček chipsů. Když člověk fakticky potom přejde přes nějaký ty obtíže, ať už jsou jakkoliv nepříjemný, tak z toho vyjde, ono se to říká, že jo, tak z toho vyjde silnější, protože co ho nezabije, toho posílí. A věřím, že to je pravdější, opravdovější a opravdu plnější, než si občas připouštíme. O, zajíčci. Netěším se těch časů, až jednou z těchto roztomilých šmejdů budeme muset zabít. Kámen. Je to malý kámen a je dostatečně velký k omráčení malého zvířete. Možná postačí i k zastrašení většího. Dobrý vědět. Doufám, že na to nedojde, ale mám pocit, že doufám poněkud zbytečně, co? Kameny. Dobře myř a neumřeš hlady. Můžeš zvednout malé kameny a použít je k omráčení zajíců nebo králíků. Spíš zajíci, že jo? Takhle v lese asi. Vybav si je a hoď je po zajíci a popadni ho, dokud je omráčen. Pokud ho můžeš zabít, tak ho můžeš i sníst. Tahle hra ze mě ještě udělá příšerného člověka. Víte co? To je to. Protože když dojde na zabíjení lidí takhle ve videohrách, tak to je jedna věc, že jo? Protože lidi jsou nám částečně rovní, ale když dojde potom na zvířata, tak ty jsou úplně nevinní. Ti za nic nemůžou, takže zabíjet je, i když jde o vlastní naše přežití. I když jsou pod náma na tom potravinovém řetězci. To mě nikdy nebylo příjemný, no. Tak jo, hlavně prosím větvičky, protože jak jsem koukal, tak občas to dřevo prostě není. A mít jistotu, že dokážeme udržet oheň aspoň na tu jednu další noc, to je poněkud utěšující. Jestli tady Astrid byla, tak zřejmě nemá ráda sušený hovězí. Děkuju. Už druhý shooter zahozený omylem. Podívejte se ale na ty ušáky. Oni mají ty dlouhý uši a slyšej teda pořádně. Nechtěně zahodím jeden blbej kámen a už se rozutečou po celém lese. Hele, zatím jídlo máme, já to zatím dělat nebudu, jo.
Já ještě rád si svoje svědomí nechám chvilku neposkvrněný, i když potom, jak dlouho jsem odkládal Gothic sérii, tak myslím, že na to už je trošku pozdě. A necháme zajíčky zajíčkama. Šipky do sbírky. Opět, úplně tak v jejich léčivý účinky nevěřím. Myslím, že placebo je silnější, než si naše lidská rasa připouští, ale dobře. Tak Vila, já myslím, že dneska už s lezením nějaký zkušenosti máš, takže to nebude takový problém. Myslím, že tahle skalka tě nezastaví. Ale myslím si no, že kdyby utrpěl takový čtvrtkový ukřižování, že měl proseknutou celou končetinu nebo proraženou celou končetinu tím železným střepem, úlomkem z toho letadla, že by mu ta ruka nefungovala jako dřív. Myslím, že to poškození těch nervů by tam definitivně bylo. Jo, jako neříkám, že by tu ruku nebyl schopný používat, ale myslím, že kdyby s ní zkusil takhle lozit, já nevím, kolik to může být. 5 dnů přibližně? Můžeme se podívat do deníku. Den je kolikátej? To jsou lidi, co znám, takže nikdo. A tady je ten kufřík. To je popravdě dobře, že jsme ho objevili, protože já jsem se divil, že nebyl v inventáři. Vypadá to, že Will si nezapisuje, kolikátej den to je. 5. Vypadá to, že 5. no. Takže přesto, že to bylo 5 dnů po tom zranění, tak nečekám, že by to bylo dostatečně zotavený ta ruka. Maso si definitivně vezmu. Přece jenom podívejte se. V přírodě nesmíme nic nechat, aby bylo úplně vniveč, jo? Máme tady maso, tak ho spotřebujeme. Kůže. Můžu to všechno udělat tím ulomkem? Vypadá to, že jo? Taková menší nepříjemná technická vsuvka, když se pokusím kuchat tohohle jelena, tak možná jste si několikrát všimli, že když jsem na něco klikal, dřív už, tak se mě hra na chvilku zasekla. Jenže když se pokusím kuchat tohohle jelena, tak se zasekne víceméně na furt, dal jsem tomu asi 5 minut a nehnulo se to. Takže doufám, že to je jenom ojedinělý případ, ale vypadá to, že proti mě nestojí jenom tahle divočina, ale je samotná hra a vývojářský studio a vypadá to, že maso mě zjevně není souzený. Což je teda pěkný, vzhledem k tomu, že naše jediné jídlo jsou 2 pytlíky sušeného hovězí. A je to protivný, já si tím zážitek zkazit nenechám. Skrčování se. Občas narazíš na překážky v tvé cestě. Skrčení ti může pomoct je podejít nebo podlézt. Skrčování také způsobí, že nebudeš tak očividný divoké zvěři z větší dálky. Budeš se pohybovat sice pomaleji, ale za to tišeji, a takže se k ním možná přiblížíš na něco blíž asi k té zvěři. Jo, takže je to mizerný. Doufám, že mě tohle blbý maso nebude stát život, ale co už, hold asi to bude potřebovat jeden nebo 2 peče. No nic, tak jo, Vile. Já jsem teďka právě přemýšlel, když to viselo a tak jsem čekal, jestli se to rozejbe, že Long Dark má v sobě pušku a docela by mě zajímalo, v jaký části příběhu ji dostaneme, protože vím, že v traileru byla. A musím říct, že ačkoliv jsme zatím na žádný hrozby nenarazili, co se týče alespoň ze strany toho divokého zvěrstva, tak i tak, přece jenom ta jistota je polovina boje, aspoň v mém případě, a mít jistotu, že se dokážu bránit něčím jiným, než jsou zatracený šutráky, to by rozhodně neuškodilo. Jeskyně? Vypadá to jako jeskyně. Tak pojď, Vile. Já opravdu nevím, jestli takhle v jeskyních by v reále byla větší zima nebo menší zima. Že buď to by se tam udrželo teplo, nebo naopak by se tam udržela ta zima, to, co tam nafouká s tím větrem. Každý zdroj světla má svý pro a taky má svý proti. Budeš potřebovat improvizovat zdroje světla, aby si viděl v temnotě ve tmě. Můžeš vytvořit pochodně z dostupných materiálů. Světlice ti potom poskytnou jednorázový zdroj světla. Lucerny vydrží něco déle, ale využívají a používají, spotřebovávají olej. Temnota skrývá nebezpečí a také ti zabraňuje při kraftění, opravování tvé výbavy a při dalších činnostech. Tak to asi dává smysl, že jo, přece jenom ono poslepu něco dělá, to je pěkná sranda. Zkuste někdy jít v noci poslepu na záchod a ono to je taky dobrodružství samo o sobě. Taky by se na to dala udělat 5epizodová hra ve stylu Telltale. Světlo, prosím. Já mám takový tíživý pocit. Jop, nebyl to tíživý pocit. Je tady mrtvola. Vile,
Na to, že si právě spatřil mrtvýho člověka, tak reaguješ poměrně klidně. No, palčáky. Víte co, možná je morbidní okrádat mrtvý. To tenkrát se dělalo hodně, že jo, na tom divokém západě a tak, a možná to je trošku morbidní. Ale když se na to podíváme z toho praktického hlediska, tak ten neboštík ty flísový palčáky stejně už potřeboval nebude. Ono ale popravdě nosit rukavice, co na sobě měla nějaká mrtvola, to je, nevím, jestli bych se k tomu odvážil, protože mrtvoly většinou hnijou. Samozřejmě, že jo, asi takhle v zimě budou zachovaný, ale i tak, no, mrtvoly hnijou, Bůh ví, co za bakterie, za choroby v těch palčákách je. Mimochodem, jsem si dost jistý, že takováhle jeskyně by brále byla můj konec. Já jako neříkám, že jsem jakýkoliv, nebo že jsem nějak kdejakej posera, a naopak neříkám, že jsem kdejakej hrdina, jo, ale tahle jeskyně, člověk neví, co v tom bdí, člověk neví, jaký medvěd s jeho rodinkou medvědí si tady polehává, což by bylo ironický, protože tahle čtvrť se jmenuje Velká medvědí, že jo, jak jsme slyšeli v tom intru. Hej! Živě Astrid! Ztracena v bouři, jo? Nebo ztracen v bouři? Odešla jsem s ostatními, ale bouřka se začala zhoršovat a zhoršovat, byla silnější a silnější a já jsem jim nedokázala být v patách. Někteří se obrátili a šli zpátky a zkusili, jestli ji nedokážou přečkat ve starém kostele. Zkusila jsem jít dál, zkusila jsem nezastavovat, ale myslím, že jsem někde zabočala špatně. Půjdu zpátky hned ráno a uvidím, jestli nedokážu najít jejich stopy. Dopis je podepsán jménem Alice. No, víš co, Alice, problém je, že pokud chceš stopovat, tak musíš stopovat v klimatu, kde každý večer nesněží a ty stopy nebudou zapadaný. Do svítilny, jo? Že bysme ji přece jenom dostali? No a to mě nepovídejte. Já jsem nikdy nebyl žádná švadlenka, jo, ale základní soupravu na šití dokonce ocením teďka. Je nutná k výrobě nebo opravě oblečení. Kolik času by zabralo, kdybychom chtěli opravit tu Willovu firemní bundu? Protože to je takovej sentimentální předmět. 38 minut, dobře, víte co? Zatím to, že je trošku potrhaná, no z 30% je potrhaná, nebylo žádný krizový, nepřehlídnutelný trauma, nebo nebyl to žádný problém pro nás. Ale když si tu chvilku najdeme, až budeme někde pohodlně v teplíčku, tak proč ne? Budu na to myslet. Jo, takhle. Já jsem myslel, že tohle je malej vysutej můstek nahoru, a ono ne, ona to je jenom překážka v zatracený cestě. No, tak na medvědí. Jo, je tady východ. Já jsem si myslel, hned jak jsem viděl to světlo. Na medvědí rodinku jsme sice zatím nenarazili, ale v budoucnu co není, může být, že jo? Říkám, jeskyně jako ne. Já, i když jsem ho prvně hrál, tak v Minecraftu mě taky děsily jeskyně. Prostě... Jenom ta myšlenka, že člověk je obklopený ničím než kamenem, je znepokojující. Ale ne, neříkejte mi, že tam dole je vlk. Hora, kde vlci ví. To je skvělý. A koukám, že vrány depresivně melancholicky značej zdechlinu, co? To je jako v nějakém hororu od Hitchcocka. Vlci nejsou psi a tady, v těchto oblastech, jsou sakramentsky nebezpeční. Normálně se lidem sice vyhýbají, ale kdo by to chtěl přece jenom riskovat? Jakožto většina věcí v přírodě se vlci bojí ohnišť, pochodní a také pochodně dokáží utržet na úzdě. Vržené pochodně nebo světlice je dokonce můžou vystrašit, ale nic není zaručeno. Tak nejlepší způsob, jak se vyhnout rvačce s vlkem se rvačce, aspoň tý slovní, bohužel vyhnout nedá, je dát jim white birth? To ani nevím, co znamená, člověče. To zní jako porod, to doufám, že ne. Doufám, že, nebo pamatujte, že jsou přilákání ke krvi nebo k syrovému masu. No jo, přilákání ke krvi, to sice jsou. Ale mám takovou obavu, že krev, ke který budou přilákáni, bude tam moje. Tak co, vlčku? Hele, já mám takovou propozici. Já mám takový návrh, můj chlupatej kamaráde.
To kdybychom si jeden druhýho prostě jednoduše nevšímali. To je ono hodnej. Hodnej a zor, no tak jo. Jo, musím říct, že jsem čekal, že hra ještě s vlkama a s tou divokou zvěří počká, ale tak na druhou stranu přece jenom jsme v přírodě, že jo, tady divoká zvěř vládne, tady jsou králem boni, ne my jsme tady ve Třolci. Jak vtipný by bylo, kdyby ten strom spadnul, těsně co pod ním budeme podcházet a zabil nás. Kruci písek, ale je tady hezký klid, to se musí ocenit. To víte, když člověk hraje s Wolfem, skoro týdně nějaký hry, tak nějakou tu... Hej, silnice! Tak nějakou tu momentku ticha potřebuje. Podívejte, dokonce pozor na sesu v půdy, no, se nedivím. Hej! Oh, pojď ke mě, autíčko. Jako, nebojte se, já si nedělám žádný iluze, že tenhle starý Xindl, že tenhle starý prák bude jezdit. To bylo doufám tvoje přichovile, ne žádný vlk, že ne, co tady je? Chovaný za tím autem. Já se nedělám žádný iluze, že tahle blbá kraxna pojede, jo? Ale přece jenom mít aspoň nějaký dočasný přístřeší, to beru. No, tady nám to dokonce píše, přístřeší. Auta můžou účinkovat a chovat se jako přístřeší, které nás ochrání před smrtelnými vichřicemi a před divokým zvěrstvem. Dokonce v nich můžeme občas nalézt zásoby, které byly zanechány buď to v přihrádkách, anebo v kufru. Tak jo... Že by? Hnedka první auto je jackpot. 355 ml cukrový rakoviny. Tak jo, nepijte limonádu, to vás zabije jednou děcka. Upřímně, v takovýhle situaci... zatracený šutr. V takovýhle situaci si myslím, že limonáda... To nejsou vlci, že ne? To jsou definitivně vlci, nebo to je definitivně alespoň jeden vlk. Na tom mostě, no skvělý. Že limonáda je to nejhorší, protože ten cukr akorát, no ten cukr akorát člověka potom víc dehydruje a unaví. Bruce Falls Bridge. Jo, to je definitivně vlk, tak jo. Půjdeme pomalu. Hej, mrtvej člověk, kamaráde, ty tam dole. Ty jsi teda neměl pěkný osud. Nechtěl bych cípnout v tomhle zapadákově tím, že slíknu z blbýho mostu. Jako, neberte mě špatně. Je potřeba páčidlo, no tak bohužel. Já bych nechtěl chcípnout vůbec, jo, už vůbec ne v takovémhle zapadákově. Ale právě, už absolutně ne tím, že slíknu z blbýho mostu a zabiju se pádem z auta. Nic víc. Hádám, že ta hra nebude tak štědrá, jak jsem původně doufal. Pick-up nějakého vidláka. Hej, ale dříví si vezmu. Omlouvám se tomu majiteli auta, že jsem ho urážel. Opravdě ani nevím, co jsem čekal, když jsem na to rádio klikal. Hudba to nebyla, ale čekal jsem, že něco se stane a koukám, že hra nám ukázala pořádně velký klasický prostředníček, co? A hádám, že to není ani poprvé. Pěkný galoše. Hádám, že to není ani poprvé, ani naposledy, co? Hele, já jsem něco viděl. Na tom zadním sedadle. No fakt, jo? A je podivný, že Will se nedokáže přesednout. Řidičské rukavice. Že Will se nedokáže přesednout, ale že musí vylíst. Nebo může nějak? Šlo to? Nešlo, no. Je potřeba opustit vozidlo a zase se do něj vrátit. Wille, podívej. Ty vypadáš jako vynalézavý chlapík. Ale v nějakých situacích si ten život teda pěkně komplikuješ, ne že ne? Ne že ne, kamaráde můj kanadskej. Aspoň předpokládám, že jsi taky Kanaďan. Jestli ne, tak nic proti, jo? Jenom to byl takový můj první dojem. OK, kde je ten zatracený vlk? Kde je ten zatracený zpropadený vlk? Protože... Šarvátka s ním je to poslední, co já a Will tady potřebujeme. A doufám, že nemusím ani říkat proč, já myslím, že to je celkem očividný, aspoň doufám. OK, jak se dostaneme tam dolů? Riziko podchlazení, no to vím. Dokážu se podívat, jak to vypadá kolem mě to klima. To chápu, že podchlazení bude hrozit. Ježíš, pomalu, Wille. Víceméně na každém kroku. Upřímně, problém není, jak se dostat dolů. Pořádný problém teprve nastane, až se budeme dostávat nahoru, viď, chlape? Tak jo, opět. Ať už má cokoliv, tak to potřebovat nebude. Děkuju.
Jo, ani kufr nejde otevřít, jo? Nebo kufr jde, motor nejde otevřít, no, přední kapota. Tak ono na druhou stranu, když koukám, jak strašně na maděru tahle kára je. Tak, kdo se může divit? Ale říkám, jsem vděčný za tyhle dary. Těch neboštíků, beru úplně cokoliv. Já nebudu vybíravej. Podívej, kamaráde, přelepšil jsi s šálou. A hádám, že ty řidičské rukavice nebudou hřejivější, to je blbost, že jo? Ale lepší palčáky. A dokonce ti ladí k tomu svetříku. Tak jo, Vile, palčáky, to je sice pěkný. Ale teď nás čeká důležitější otázka. A to sice, jak se sakra dostaneme nahoru, chlape. Jak se sakra dostaneme nahoru, aniž by nás nesežral ten vlk, co si to tam obchází? Tak jo, chlape, pojďme šplhat.